Stando, ty seš ve skautu. Nepochybně držíš bobříka mlčení. Myslíš, že je to dobrý, aby senátor měl bobříka mlčení? No, někdy asi jo, tak jak říká moje tchyně, tak někomu to říkává, ty když máš mluvit, tak mlčíš a když bys měl mlčet, tak mluvíš. Tak si z toho snažím někdy vzít po naučení. Držíš ještě nějaké bobříky, které by se ti do tvé politické jako kdyby kandidatury mohly hodit? No určitě je to bobřík hladu, to jsem si zažil zrovna včera, když jsem měl někam do Poslanecké sněmovny a vlak měl 3,5 hodiny zpoždění a už tam nešlo nic koupit a já jsem pak musel rychle na tu akci, kde jsem měl být o 2 hodiny dřív, přišel jsem tam 1,5 hodiny později, takže jsem vlastně nejedl jako skoro celý den. Takže vlastně pokud uslyšíme z nějakého záznamu ze Senátu kručení v bříšku, tak to bude to tvoje? No možná, a kéž by to bylo jenom kručení v bříšku. Když tak přemýšlím nad těma dalšíma ještě bobříkama, tak možná by se senátorovi jako hodil bobřík míření, aby třeba nemířil na, já nevím, zimní halu v Jeseníku a netrefil se úplně jako mimo. Možná by se hodil bobřík osamocení, protože to asi musí být občas jako dost peklo, když je tak člověk sám bez té rodiny a tak. No a pak celá řada asi jako dalších, jo, bobřík síly a nebo bobřík atlet. Atlet?